Dobrý večer. Vítám vás u dalšího čtvrtečního čtení s dlouhou punčochou. Jak jsem už minulý týden slíbila, budeme si číst této knížky. Od Arnolda Lobla, Pan Sova. Arnold Lobl je pro vás možná známější jako autor Kvaka a žbluňka. Ale každopádně musím hned na úvod prozradit, že to byl autor více než plodný, protože napsal více než 100 knih pro děti, které si zároveň i sám ilustroval. A stihnul zároveň ještě dalším spisovatelům udělat ilustrace asi k 30 knihám. Tohle je prostě pro mě neuvěřitelné. A přitom jako kluk to neměl vůbec jednoduché. Jeho rodiče, když se rozvedli, tak ho dali na výchovu k jeho prarodičům, původně německým židům, kteří emigrovali do Ameriky. Arnold Lobl žil celý život v Americe a když chodil do školy, tak často býval nemocný, býval i v nemocnici. O to víc si četl a o to víc si kreslil a maloval a byl v tom čím dál lepší. A když se do školy vrátil, tak bohužel se stal obětí šikany. A aby si aspoň nějaké spolužáky naklonil, tak kreslil karikatury učitelů a spoustu obrázků zvířat. A protože byl čím dál lepší v té kresbě a v malování, nakonec se vydal cestou umělce, šel na uměleckou školu, kde se seznámil i se svou budoucí ženou, která pak byla také ilustrátorkou. A když se vzali a měli spolu dvě děti, tak bydleli kousek od zoologické zahrady, kousek za rohem byla ta zoologická, takže tam často s dětmi chodili a on vždycky měl sebou skicák a proto mu tak velice dobře šlo to kreslení těch zvířátek, které nakonec ve většině jeho knih jsou vlastně hlavními postavami. A já už nebudu zdržovat a začínáme rovnou od začátku v knize Pan Sova. Návštěva. Pan Sova byl doma. No to je ale krása sedět doma u krbu a dívat se do ohně, liboval si. Venku fičí studený vítr a sype se sníh. No, udělám si k večeři něco teplého. A těšil se na horkou hráškovou polévku a na topinku s máslem. V tom uslyšel rámus a rány na domovní dveře. Kdo je tam venku? Kdo mi teď v noci bouchá a tluče na dveře? Lekl se pan Sova a otevřel. Ale za dveřmi nikdo nebyl, jenom vichr a mráz. Pan Sova se zase posadil ke krbu. Zvenku se ozval ještě větší rámus. Kdo to jen může být? Divil se pan Sova. No, kdo mi mlátí do dveří v téhle ošklivé noci? A otevřel. Ale za dveřmi nikdo nebyl. Jenom vichr a mráz. Aha, to chudinka zima mi klepe na dveře, řekl si pan Sova. O, asi by se ráda posadila u ohně. Udělám dobrý skutek a pozvu ji dál. Pan Sova otevřel dveře do kořán. Pojď dál, zimo, posaď se na chvíli, ať se ohřeješ. Zima vešla do domu. Přímo tam vrazila. Ledový vichr odhodil pana Sovu na zeď. Zima se prohnala po pokoji. Sfoukla oheň v krbu. No, pěkná návštěva. Sníh zavířil nad schodištěm a zahučel dolů do haly. Zimo, křičel pan Sova. Jsi můj host, takhle se přece nemůžeš chovat. Ale zima ho neposlechla. Skočila do okna a snažila se utrhnout rolety. Hráškovou polévku proměnila v kus zeleného ledu. Zima prošmejdila každou místnost domě pana Sovy. Za chvíli všechno pokryl bílý sníh.
Musíš odejít, Zimo, křičel pan Sova. Jdi pryč a hned! Vítr se točil z kouta do kouta. Pak Zima vyrazila ze dveří a prudce je za sebou zabouchla. Zbohem, Zimo, volal za ní pan Sova. A už se ke mně nevracej. Pan Sova znovu zatopil ve vyhaslém krbu. V pokoji se udělalo teploučko, sníh roztál. Hrbolatý zelený led se zase proměnil v hladoučkou hráškovou polévku. Pan Sova se posadil do křesla a konečně v klidu dojedl večeři. Vůbec mu nevadilo, že byla docela studená. Druhý příběh se jmenuje Divné boule. Pan Sova ležel v posteli. O, je čas, abych sfoukl svíčku a šel spát, řekl si a zívl. Ale v tom uviděl, že pod dekou v dolní části postele se objevily dvě velké boule. No, kdo se to vzali, ty divné boule? Divil se pan Sova. No, kde se to vzali? Opatrně zvedl deku, aby se podíval, co je to za záhadu. Jediné, co spatřil, byla tma. A tak se snažil usnout. Ale nešlo to. Co když usnu a budu spát a ty dvě divné boule porostou a porostou? Napadlo pana Sovu. No to by bylo zlé. Pan Sova pohnul pravou nohou nahoru a dolů. Boule na pravé straně postele se také pohnula nahoru a dolů. Jedna z těch boulí se hýbe, lekl se pan Sova. Pak opatrně pohnul levou nohou nahoru a dolů. Boule na levé straně postele se také pohnula nahoru a dolů. I ta druhá boule se hýbe, vykřikl pan Sova. Nakonec stáhl deku z postele a hodil ji na zem. Boule zmizely. Jediné, co uviděl, byly jeho vlastní nohy. Ale teď je mi zase zima, naříkal pan Sova. No, raději si znovu vlezu pod deku a přikryju se. Jakmile to udělal, spatřil opět ty dvě divné boule. No, už jsou zase tady, volal nešťastně pan Sova. Boule, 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 teď abych byl celou noc zhůru. Boule, boule, boule. Pan Sova se rozlobil. Začal dupat a skákat po posteli. Kde jste? Tak kde jste? Křičel. A ozval se praskot a rachot. Postel se pod ním rozsypala. Pan Sova se běhl po schodech do pokoje. Posadil se do křesla u krbu. No, co bych se zlobil? Nechám ty dvě divné boule, ať si spí v mé posteli, řekl si. No, ať si rostou třeba do stropu, když je to baví. Já se vyspím tady v křesle, kde mi nic nehrozí. A přesně tak to udělal. A poslední příběh se jmenuje
Pan Sova a měsíc. Pan Sova si jednou v noci vyšel na procházku k moři. Posadil se na skálu a hleděl do vln. Všude kolem byla tma a najednou se nad hladinou moře ukázal srpek měsíce. Pan Sova pozoroval, jak měsíc roste a stoupá výš a výš na oblohu. Za chvíli na nebi svítil a byl plný a kulaťoučký. Pan Sova dlouho seděl na té skále, koukal na měsíc a říkal si: No, když já se, měsíčko, dívám nahoru na tebe, no, tak ty se zase musíš dívat dolů na mě. No, myslím, že z nás budou moc dobří kamarádi. A měsíc na to nic neříkal. Pan Sova zavolal: Měsíčku, já přijdu, brzy tě navštívím, ale teď se musím vrátit domů. Scházel dolů pěšinou a když se otočil, viděl, že měsíc jde po nebi za ním. Ne, ne, měsíčku, volal pan Sova. Jsi moc hodný, že mi chceš svítit na cestu, ale musíš zůstat pěkně doma, nad mořem. No, tam ti to nejvíc sluší. No, tak se vrať. Pan Sova přidal do kroku. Za chvíli se znovu podíval na oblohu a viděl, že měsíc se kutálí pořád za ním. Měsíčku, kamaráde, měj rozum, volal pan Sova. Já si tě nemůžu vzít domů. Dům je malý, vždyť by se znevešel ani do dveří. A taky nevím, co bych ti uvařil k večeři. Pan Sova šel dál. Měsíc plul za ním po nebi nad špičkami stromů. Měsíci? Zamračil se pan Sova. Tak se mi zdá, že špatně slyšíš. Pak vystoupal na vrchol kopce, postavil se a zakřičel, jak nejhlasetěji uměl. Zbohem! Zbohem! Měsíci! Měsíc zašel za mraky. Pan Sova ještě chvilku postál a díval se za ním. Ale měsíc byl pryč. No, vždycky je to trochu smutné dát s Bohem dobrému kamarádovi, povzdechl si pan Sova. Když přišel domů, oblékl si pyžamo a vlezl si do postele. V ložnici byla tma tmoucí a panu Sovovi bylo najednou smutno. V tom se něco stalo. Celou místnost naráz zalilo stříbrné světlo. Pan Sova vyhlédl z okna. Měsíc vyklouzl z černých mraků. Měsíčku, ty jsi mě vyprovázel až domů, radoval se pan Sova. Ach ty můj kulaťoučký kamaráde! Potom se vrátil do postele, položil hlavu na polštář a zavřel oči. Z výšky mu svítil do okýnka kamarád měsíc. A panu Sobovi už nebylo smutno. Ani trochu. To je poslední obrázek, poslední věta z této knížky. A jsou tam ještě další dva příběhy. Takže slzičkový čaj nebo nahoru po schodech a zase dolů, tak to si můžete klidně ještě znovu přečíst, abyste znali úplně celou tuhle knížku.
A já bych vás chtěla pozvat na příští týden na čtení, ale tentokrát pozor, ne ve čtvrtek, ale ve středu v 17 hodin. A můžete se těšit na Pipi dlouhou punčochu. Dlouhá punčocha, tak musela přijít na řadu i Pipi. Mějte se moc hezky, přeji vám hodně zdraví a držte se. A prvňáci a druháci, zlomte vás ve středu. Mějte se.